Tak vás dneska všechny zdravím. Chystáme se právě na benchmark Cyberpunku. Benchmark bude prováděn s počítačem, který má procesor Ryzen 7 7800X 3D a grafickou kartu RTX 4080 Super. Jak si můžete možná povšimnout, nahoře vlevo svítí u procesoru 80 stupňů, což je vlastně taková achillova pata tohoto procesoru, že občas, nemusí to být vůbec jako při hrách, může to být klidně při prohlížení YouTube, prostě spikne na klidně 85 stupňů a pak se postupně uklidní a schladí, takže to, že tam právě teďka svítí 80 stupňů, jakoby je to prakticky dočasný, většinou to je prostě na pár desítek vteřin. Tak, nyní teda uděláme ten benchmark toho Cyberpunku. Hrajeme s rozlišením 3440 na 1440, což je ultra široké 2K. Já osobně mám teda monitor Samsung 34-palcový. Aspect ratio je 21:9 a 165 Hz. Cyberpunk vlastně mám nastavený na DLSS kvalitu, zapnutý frame generation a jinak je to vlastně všechno na absolutní maximum, včetně ray tracingu. Tady mám akorát vypnuté nějaké filmové zrno kvůli tomu, že no je to asi na každém mě to vadí. To samé rozmazání pohybu je tady hodně silný, když si ho člověk dá na to vyšší. A vlastně kvalitu odrazu na Psycho. Jinak je to vlastně z DLSS naprosto v maximu. Tak uvidíme, jak to, co se týče FPS, co se týče latence. Hra vypadá samozřejmě, určitě všichni ji známe, už je tady s námi nějaký pátek. Takže všichni víme, jak ta hra vypadá, jak dokáže vypadat, když se zapne na vysoké nastavení. Tak každopádně tady máme 80 fps, když se zastavím 82 a nějakých 12 milisekund latence, což není žádná hrůza. Na takovou tu hru s takovým rozlišením je to vlastně docela pěkný. Ještě si jedeme na ulici, vezmeme nějaké auto a projedeme se. A pak si trošku pohrajeme s tím upscalováním a ukážeme si, jak by ta hra běžela s DLAA nebo na úplný nativní rozlišení vlastně. DLAA vlastně je taky nativní, ale je to vyhlazování hran vlastně od Nvidia. Občas je to lepší než nativně, občas je to horší. Zase záleží na každýho preferenci. A já teďka upřímně nevím, kde jsem. Kam jsem se to dostal? No, můžeme vidět, že tady za běhu zase 90 fps. Tady. Výborně. Zavoláme si auto. Asi bychom si klidně mohli vzít to Porsche. A hra vypadá krásně, vůbec se netrhá. Máme těch 80 fps. Stabilních, dejme tomu 80 plus.
Kam nám to dalo to auto? Ono nám ho nechalo takhle daleko, OK. Jsem si, že se přiveze k tomu vstupu do té garáže. Tak takhle za jízdy. Zase jsme nad 80 fps. 81 jsem viděl zatím nejméně. Tady už to maličko klesá, už jsme ve městě, tak jsme na 75. Ale stále na takovou hru s ray tracingem hlavně je 76 fps aktuální, naprosto hratelný. Samozřejmě čím víc, tím líp, když chce někdo ten plynulejší feeling z té hry, tak samozřejmě určitě bez ray tracingu. To si každopádně můžeme teďka zkusit. Nastavíme si DLAA. Takže hra je nativní rozlišení. Ale ovšem z nějakých 75 fps jsme na 40, 37, 36. Latence už je taky několikanásobně vyšší. Takhle už ta hra je nehratelná. Opravdu se to seká. Takže 4080 s tímto procesorem se dá zlikvidovat vlastně na Cyberpunku naprosto bez problému. Když ještě vypneme frame generation, tak jsme dokonce na 24. Teďka máme doslova filmový zážitek. Ještě horší než filmový zážitek. 20 fps, no. Takže takhle snadno se dá RTX 4080 Super vlastně zničit v Cyberpunku. Naprosto bez problémů stačí vypnout DLSS. Tak nyní si vypneme Ray Tracing, vypneme Frame Generation a vypneme i škálování. Takže teďka hra jede v nativním rozlišení bez Ray Tracingu. A jsme na 50 fps. 48. Takhle hra 20 milisekund. Je to hratelné, určitě naprosto hratelný. Takže zkusíme vystoupit. Nějaká ta akce. Stále poměrně solidních 50 fps. Když zapneme hru tak s tím DLSS na kvalitu, tak za 40 fps máme 80. Naprosto pěkný. Když zapneme ještě frame generation, ještě tady dáme tu kvalitu. Tak jsme u nějakých 115 fps, což je nádhera. S tím, že hra běží stále na maximální nastavení, akorát bez zmíněného ray tracingu.
že pokud nikomu nejde úplně o ray tracing, tak nějakých těch 40 fps, dejme tomu, získá k dobru. Ještě jednou teda si zkusíme zapnout ray tracing. Jsme tedy ze 115 na nějakých 75. Latence je stále docela slušná. Hra běží plynule. A za mě, já jsem takto hru hrál a neměl jsem nikdy žádný problémy. Hra běží velice pěkně. Děkuji vám za slednutí. Kdybyste chtěli nějaké další benchmarky, stačí napsat. Určitě vám udělám nějaký lepšání. Díky za shlédnutí. Pokud se líbilo, dejte like. Pokud se nelíbilo, nedávejte ho. A jestli máte nějaké připomínky, určitě mi je napište do komentářů, budu za ně moc rád. Děkuji vám.